Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Peremská. My jsme si tady museli trošku zadovádět. Lenka Peremská, která sebou přinesla rodokmen, protože se věnuje genealogii. A tohle já poznám na první pohled. No, tak to jste dobrý. No, to já jsem. Jeden, no, já jsem o tom ani nepochybovala. A tady ale je... to teda zrovna žádný rodokmen není, to jsou matriky. Nejhorší je, že přijde a hned se vytahuje. Teď se do mě pustíte, že jo? Ne, ale tak vy jste vlastně původně neplánovala, že se k tomu dostanete a dneska se tomu naplno věnujete, že jo? Vy jste měla kdysi představy, jaký jste studovala? Já jsem měla původně představu, že budu dělat vědu. Vědu. Ale to se úplně neslučovalo s reálným životem. Ano, měla jste děti. Na což jsem brzo přišla, že složenky se musí platit, o děti se někdo musí starat. No tak to já věděl, bude jak živa. No a já jsem k tomu musela pomalu dospět. No ale dneska se tomu věnujete, ano. Řadu let, že jo? No, dá se říct. Dá se říct. No ne, ale tak ono to vyžaduje docela velkou odbornost, to není taková legrace hledat v těch matrikách. Snažím se. Třeba ten kurent přečtete? To jsem se přesně viděla, že se zeptáte. Jak se to mohla vědět? No, protože to se ptá každý. To je, aha, to je vlastně otázka. Pardon. Ne, dobrý. To je, ne, je to otázka, která napadne úplně každého. Tak jo. Kurent... Ona všichni vědí, co je kurent, jo? No, většinou, když někdo něco ví o rodokmenech, tak jediné, co ví, je, že existoval kurent. Jo. Tak. Tak snažím se ho přečíst. Takhle bych to asi definovala. Jste vdaná? Já jsem vdaná. Jo. Jak s tím souvisí kurent? No já jsem tak. Jo, tak. Tak dobrý. No a čili to jste věděla, že se zeptám, no a tak přečtete ho už. Už ho pracně, přečtu. Ale... Pracně, občas pracně, ale dá se, snažím se. I když samozřejmě nepřečtu všechno. No a oni teda hodně těch věcí z těch matrik a vůbec dá se říct z těch rodokmenoidních dokladů se dneska digitalizovalo, že jo? Takže... Řada těch věcí se dá najít na některých archívech, na všech ne teda. Na všech ne, bohužel. Ale na některých něco a pořád vždycky říkají, že to bude, ale... Usilovně se na tom pracuje. Usilovně se na tom až pracuje. Až příliš dlouho pro nás. No a obecně, jaký je takový váš poznatek z těch českých rodokmenů, tak vyhledáte hlavně asi tady pro místní lidi, kteří chtějí poznat své předky, ano, že jo? Ano. No a teďko, máte z toho nějaký takový obecný poznatek, jako když se na tím, když se na to podíváte tak globálně? Globálně. No tak vy vlastně studujete tu českou společnost minulosti, že jo? No tak byla to společnost převážně agrární. Převážně agrární. Většina lidí chce najít nějakou modrou krev. V 99,9% ji nenajdou. Nenajdou. Tam červenoučka. A ty je tam hodně. Ty je tam hodně. Takže převážně jsou to samí sedláci, chalupníci. Dalo by se říct... Některý sedláci se rozesmáli dokud. Sedláci, chalupníci... No, ono jakoby zní to strašně fádně, když někomu dohledáte rodokmen a řeknete mu, no, jste selská krev, v podstatě máte tam jenom sedláky, ale ono to vůbec fádní není. No, sedlák byl docela ještě něco, že? No, to, on byl na vrcholu té společenské pyramidy, takže no, to, máte tam to byla jenom třída, sedlák, extra no, třída. To bylo na tom ještě docela dobře. Tak jsou tam i horší případy. No nicméně, i když to zní fádně, tak ta historie, dějiny rodu jsou tak strašně zajímavé, že i když tam není modrá krev, tak ty rodokmeny nebo ty kroniky, co se potom o tom píšou, co já o nich píšu, tak jsou strašně zajímavé, protože prostě žádná rodina nebyla nudná. Ne, tak ono v tom je ohromný tajemství a vlastně vy, když to tý rodině vyhledáváte, tak vy jste první, kdo na to přijde, že jo? No, v podstatě ano.
No a jak vy jim to jako napíšete potom? Jenom takovej seznam do pavouka nebo... Ne, vůbec ne, vůbec ne. To já právě vůbec nedělám, protože si myslím, že to je o ničem. Když potom dostanete nějaký pěkně nakreslený strom, tak ono to jakoby hezky vypadá, když si to šoupnete někam nad kanapé. Je to fajn, ale vlastně přečtete si jméno... To je dobrý, dát si to nad kanapé a nechat si tam jedno políčko volný pro sebe už jako. Tak. No. V podstatě se tam dozvíte akorát jméno, data a to je nic neříkající. Takže já jsem se rozhodla, že to budu dělat trošičku jinak, že těm lidem zprostředkuju vlastně jejich historii, jejich minulost, takže dohledávám veškeré informace, které se dají. Kde člověk bydlel, jak vypadal jeho grunt, pokud to byl sedlák, jaké bylo vybavení na gruntu, jaká pole obdělával, čím se živil, kolik dětí měl, kdo byly porodní bávy, prostě těch informací je strašně moc. Všechno, co lze zjistit, tak já se snažím nějak uceleně a čtivě převtělit do kroniky, plus tomu ještě jim dávám jakoby nahlédnutí do takových těch historických záležitostí, nějakou snesitelnou, stravitelnou formou se snažím, aby se teda dozvěděli něco o třeba o době, kdy žili jejich předci. No, ale... Ono teda, když máte zjistit všechno, tak ono to taky stojí čas, tím pádem i peníze, velké. Že jo? Taky velké. Taky velké. No ne, takže on ten zákazník jako musí o tom mít zájem, aby pak jak si vám neřekl, že to na tohle už nemá peníze, ne? Ne, tak takhle to nefunguje, my se musíme dopředu dohodnout. Jo. To dost dobře nejde, abych pak zavolala a řekla, tak 50 tisíc a máme tady... A tady máte vaše vnuky. Ne, tak to nefunguje. A dokonce na fotkách. Ne, tak to nefunguje. Samozřejmě musí tam být nějaká základní dohoda, nějaký základní cenový balíček a potom oni si třeba vyberou, připlatí. Co chtějí ještě. Pokud chtějí třeba do dalších generací, tak si připlatí, dohodneme se. Jo, to stojí třeba jenom jedna generace a pak... No ne, tak... Se platí od generace? No, tak ono to bádání je takové ošidné, že se to musí nějak udělat nějaký mustr, který těm zákazníkům nabídnete. No to je pravda. Takže nějaký cenový balíček, takže tam je to zrovna ohraničeno generacemi. Generacemi. No, takže do šesté generace je to ještě v ceně, na šestou generaci už připlatíte. A svůj jste si udělala rokmen? No, tak svůj jsem si částečně udělala, ale... Nemáte dodělaný? No, tak ono je to pátraní třeba na několik let, když bych chtěla opravdu všechny větve. Jo, čili u vás asi platí předem, ne? Naopak, u mě se platí až po odevzdání. Jo. No a vy jste tady něco přinesla, tak co to je? No, já jsem přinesla tady pár výňatků, které mi připadaly, že by nemusely být úplně suché, protože ona, jako ta genealogie tady po těch kolezích trošku suchá je samozřejmě. No, to taky... Tak tohle je takový zrovna pěkný zápisek, to je matrika narozených. Ono je to pro mě úplně nečitelný, teda skoro. No, to jsem předpokládala. Jo. To je správně. Já dneska... Ale to nejste jedinej, to jako předpokládám. Ale co jste přišla, tak já jsem úplně uvyražený z toho, jak oni... vy všechno o mě vlastně víte dopředu. Ne, oni by si mě jinak neplatili, kdyby to každý přečetl, tak ne, vlastně to je já jasný, jsem zbytečná, ale já vždycky něco řeknu, to jsem čekala, to jsem věděla, na tohle se ptá každý. Tak dobře, tak. Tak to je dítě jménem Vít. Počkejte, tak měli bychom to ukázat, tak aby lidi viděli, jak to vypadá. Teď to zase už nepřečtu úplně já. Ne, počkejte, já to nejdřív ukážu a pak to teprve můžete přečíst. Měla jste to přinést dvakrát, to jste nevěděla, že potřebujete dvakrát? No. O mě víte všechno a o sobě nic, no to nevadí. Tak. Chcete to přečíst, nebo stačí vám vědět, co tam je? To je z matriky narozených. Co je pro vás snaží? Dítě jménem Vít, matka Anna Zmrhaná, otec se utopil. Tak. No a tady ještě. To je kmotr, Martin Novotnej. Novotnej? Novotnej. Jo, ono se píše Novotnej, Y. A tak dále. Novotnej. To jestli budeme projíždět všechny ty papíry, tak to bude na dlouho. A vy máte večer něco ještě nebo co? Já jsem si udělala volno dneska. No tak, já s tím počítám. To je fajn. To říká každá, když sem přijde. Tak. Svědek Jakub Kuchář. No. Dorota Antonínova. Všichni obec. No vidíte, a teď tohle z toho nepřečtu, no, protože to nevadí, to není úplně ale jinak napsané. Je to obdivuhodný, jak to čtete. No ale proč jsem ten zápisek vzala? To, no proto, to vůbec nezaznělo. Proč? No protože to je matka Anna Zmrhaná, to Zmrhaná není příjmení, to je svobodná matka, která měla nemanželské dítě a proto je tam to otec se utopil. On se neutopil, on byl neznámý, ale to faráři
často zapisovali do matrik. Jo, takhle. A Matka zmrhaná. A to je ještě ten přívětivější název teda. To znamená, Matka zmrhaná horší. Není jméno, ne. Ale to je jako, že je to zmrhaný matka. Všechno. A táta se utopil, napsal farář. Tak. Přitom to byl Lojza od vedle z chalupy zdravý, jak říká. Tak. Je to zmrhaná, to je ještě docela, to byl ještě farář docela přívětivý. Tak pojďme do těch výrazů. No a co psali ještě? No, fakt pojďme, to chcete vědět. No. Tak často se třeba objevuje prach sprostá kurva. Jako matka kurva? No. Jo. No, tak tam je nějaké křestní jméno vždycky, takže třeba Anna kurva. Anna kurva. Tak. To vypadá, že to je umělecký jméno. Já jsem Anna kurva Modin. No, to je pozoruhodný. No, oni to ti faráři dávali docela sežrat těm svobodným maminkám. Panečko, to dneska koukaj, no vidíte. No, to je úmrtní zápis pro změnu. Úmrtní, jo, to abychom si zvedli náladu něco. To je... Tak prosím, kdybyste byla tak hodná. Jasně. To je mrtvola mužského, již tak ohnilá, že se nenechalo vypátrati přišlou komisí, jakým způsobem ten muž byl umřel, poněvadž se již kostře podobala. Ale vás to jako rozespává. Mě to strašně baví, no. A proč jste vzala tohle, prosím? No, to jsem vzala, to je protokol ohledání místnosti v hostinci ve Chvojenci číslo popisné 95. Ve Chvojenci 95? Mm-hmm, ve Chvojenci 95. V roce 1901 tam jistý Vincenc Vlasák žádal o komisi, aby mohl vést na lévárnu, jak je tady napsáno, a tančírnu. No a jestli se teda nepletu, tak to byl váš dědeček. To je můj dědeček. No, já doufám, že se, mě to dalo docela práci, tak doufám, že se nepletu. Vy jste vlastně takový estébák historie. Ano. A co se mně moc líbilo, to jsem se o vás dozvěděl, a říkám to s úctou, upozorňuji, že vy, když najdete ty jména těch lidí, že je večer čtete na hlas. No večer. Nebo když to najdete. Radši je čtu přes den. Přes den. Hmm. A to se mně líbí. No, já to dělám z pěty v podstatě. Mně to přijde takové správné, když už je najdu a vlastně třeba po 200 letech jakoby vrátím zpátky do paměti, tak proč bych to neřekla nahlas? To jsou vlastně lidi, kteří jsou zapomenutí, definitivně. Ano, ano, ano. A dělám to hlavně u těch, kteří jsou absolutně zapomenutí. Třeba když byl nějaký předek a dožil se, dejme tomu, 70 let, tak předpokládám, že pozdější jeho potomci na něj třeba vzpomínali. Ale pokud třeba se jedná o ženu, která ve 23 letech porodila, hned potom zemřela, vdovec se do půl roku oženil a měl novou matku, takže na ní se vlastně úplně zapomnělo, byla definitivně odsunutá. Tak potom mi to přijde pětní, že teda jakoby její jméno vysloví. Že ho vyslovíte a ona se tím vlastně... No, přinejmenším na chvíli. Ona se tím nic, ale... Jo, ale, ne, ale, já to říkám s úctou, myslím si, že... Je to taková moje uchylka, je v tom, no. Není to uchylka, to je krásná uchylka. No, děkuju. A je to krásný. No ne, protože něco v tom je, že ten člověk aspoň na okamžik se vrátí. Určitě. A přinejmenším tam do toho místa, kde to místo čtete. Mm-hmm. Proto se to dělá ostatně i za oběti druhé světové války a holokaustu, to samý, že? Mm-hmm. Ono více nedá. No, nedá. A prosím vás jenom tak řádově, jak dlouho trvá takový průměr na takovou standardní? Průměr výzkumu. No, jako když bych si to objednal pro rodinu, jako takový ten standardní balíček, jak říkáte. Tak vy nemusíte, vy máte v podstatě zpracováno, že? Jak to víte? Jsem si vás trošku prošmejdila. Lenka Ferencká! Dámy a pánové, ještě bych chtěl říct, že zítra večer končí dražba gauče červeného, jehož výtěžek po nadaci Emil. Prosím, kdo máte peníze a zájem, upřete tam svoji pozornost. A to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou a mějte se krásně.